Zaklíme hlavu a znova zatlačíme ramena a otočí dolů. S nádechem vytáhneme paže nahoru, propleteme prsty a zatlačíme je dolů. S nádechem pomaličku vytáhneme, otevíráme hrudník, lokty od sebe a díváme se vzhůru. S dalším výdechem ještě jednou dolů. S nádechem kousek dál, zkuste zatlačit hlavu do dlaní. A povolím dolů. Jednou naposledy, nádech nahoru. Otevírám hrudník, povolím prodýchám celou tu hrudní část, páteř i hrudníku. Výdech povolím a zůstaneme na středu. Pojďme všichni do pravé strany. Úklon. A zkoušíme držet sedací kosti pořád na stejném místě, na druhou stranu, výdech, pokud to půjde, to vždycky ještě kousek dál, výdech na stranu, zůstaneme a podíváme se na vrchní loket, jako kdybychom se chtěli otočit nahoru. Vrátíme zpátky, ještě jednou na stranu a otočíme se na vrchní loket. S výdechem povolíme, vytáhneme dlaně vzhůru, protáhněte se ještě kousek, co to půjde. Pak s výdechem vyhrním záda, povolím dopředu. Konečky prstů napneme, dlaně dopředu, nádech nahoru. A ještě jednou záklon, ruce zatlačte až za úroveň hlavy. Perfektní. S výdechem povolím dolů. Vyvěsím skloním hlavu. Nádechem vytáhneme nahoru, rozpoteme ruce. Prodloužíme ještě jednou. A s výdechem pravá paže se chytne z boku a levá půjde do strany. S nádechem vrchní paže otevírám vzhůru a zohneme zápěst, co nejvíc vytáhneme prsty za sebe a ještě víc zatlačte tu ruku do strany. Perfektní. S výdechem vrátím na střed a šikmo vpřed. Stejná paže, jenom jako kdybyste se pro něco natahovali. Nádechem ještě jednou nahoru. A s výdechem ruka pod ramenem. Vyhrbím záda. A s výdechem povolím. Ruce si dáme na stehna a jenom vyhrbíme záda. Pošleme konečky prstů dopředu. Zkrátíme břicho a uvolníme krční páteř. Nádechem vytáhnu nahoru. Pojďme na druhou stranu. Chytneme levou rukou kraj, pravou vytáhnu nahoru a přidám úklon. Pořád sedací kosti na stejném místě na podložce. S nádechem vzhůru otevřu, prodloužím hrudník a pak tu vrchní paži s ohnou zápěstí. Hluboký dech a s výdechem povolím všichni dopředu. Vyhrbím záda, co nejvíce zakulaťte v té hrudní části páteře. S nádechem ještě jednou nahoru, do prodloužení a s výdechem ruka pod ramenem, úplně tak vyhrbte, schovejte dolů, povolte hlavu a vraťte zpátky na střed. Ještě si dáme znova dlaně dopředu a výdech povolíme. Nádechem srovnáme nahoru, chytneme se takhle za opěrátko židle a co nejvíce položíme do opěrátka, zatlačíme a otevřeme ramena hrudní. Zkuste hodně intenzivně prodýchat tu hrudní část, ať se nám to všechno povolí, výborný. Vrátíme zpátky, dlaně si dáme dopředu a vyhrbíme záda ještě tady, jako kdybychom chtěli otlačit stůl. No známe, no vtáhneme břicho. Srovnáme nahoru a pravá paže vzhůru. Otlačuj se od té levé, jako kdybychom chtěli někoho obejmout, vytáhnout velké rozpětí paží. Tak vrátím dolů a na druhou stranu s výdechem vrátím, opřeme si před loktí, tak úplně před loktí a vyhrbíme záda tady. Zatlačíme všechno dolů.